Ahoj, jdu s informací od kamaráda, který byl v pondělí u své tety, předtím nevěděl, než se teta zmínila, co se v baraku děje, že Adéla bydli právě tam. V pondělí kolem 18 hodin přijela majitelka bytu, nebo realitní maklerka to nevíme na 100% protože chtěla mluvit s podnájemníkem tudíž s Chosem Iglesiasem, ale Bacha Adelu i Sepsem poslala na chvíli ven, aby se šla projít, protože nechtěla, aby byla přítomna u toho hovoru Kamos sledoval z okna jak Adéla Trajda jen v mikině s rikouškem pod barakem a s někým. Vola a do telefonu zveže, co když jí Jose vyhodí, že nemá na nový nájem, když on od doby co bydleli v Praze nepracuje, jen se valí doma. Majitelka odjela a Pulec mohl zase natrajdat domu a tam to začalo brutální řev přes celý úzký jak on si mohl dovolit poslat ven ale bacha Adéla zarvala jednou celou dobu jinak řval Jose Armando že nepůjde jezdit pro žádnou foodoru, že je to pod jeho úroveň a že majitelka jim dala na výběr ze dva možnosti jedna oba se odstehují do konce května druhý odejde Adéla a Pepa může zůstat ale... Pepa nechce odcházet s ní, protože nemá ani korunu a Adéla tam pokřikovala, že co asi má dělat, když auto je sotva pojízdné. Že si brala kvůli němu půjčku a teď to nemá jak zaplatit a chosé žval, ať zkusí Provident, že on jinak neví, že skřet má vypadnout do pátku, jinak zavola policii a Adéla rvala, že platila nájem ona stejně jako všechno od doby, co nejsou v Praze chosé zažval, no a stejně ti nebude nikdo věřit a s velkou ranou dveřmi vyrazil si on s někým volat ven, divadlo prý neskutečný Adéla odpornej si na živo stokrát víc jak na internetu a uvidíme jak to bude půjde sama nebo chosé opravdu nemá ani korunu a poběží. Sni. Ps. Důkazy nemám, ale vše vyjde najevo tím, zemusí musí do května vypadnout oba nebo Adéla sama do pátku. Zdroj, YouTube. A za mě totální masakr bylo jasné, že to Josee nedělá z čisté lásky smějící se smilík.